Ahoj kamarádi, máme tady krásný jarní den, tak jsme vyrazili ven a dneska jsem si pro vás připravil bramborovou omeletu, což zní banálně, ale já jsem si ji trošku vylepšil, právě protože je jaro a zeleň stříká ze země, bylinkama ze zahrádky i co jsem pozbíral venku. To je na tomto sympatický, že nejsme odkázaný jenom na obchod. Co budeme potřebovat? Určitě biovejce. Ty poznáte tak, že na skořápce je razítko, kde je značka 0. Číslo 0 značí bio. Biocibuli z Deblína, mám tady brambory, bioslunečnicový olej a trochu soli. To je všechno, co budu dneska potřebovat. Postup je jednoduchý. Oloupanou cibuli si nakrájím na drobno, oloupaný brambory si nakrájím na plátky a všechno dám vařit, ne smažit, do slunečnicového oleje na pánvičce. Jakmile brambory s cibulí změknou, sliju olej a ještě horkou směs brambor a cibule přesypu do rozšlehaných vajec, ve kterých budu mít nasekané bylinky. Tuhle směs nechám chvíli stát a jakmile začnou vejce kolem horkých brambor s cibulí a bylinek tuhnout, tak tu směs přeliju do pánve a rychle z obou stran opeču omeletu, kterou podávám ideálně tak, aby uvnitř byla lehce krémová. Už jenom proto, že je škoda ty bylinky trápit delší dobu. Omeletka výborná jako snídaně, jako příloha k obědu nebo lehká večeře. Rozhodně vás nadchne. I když se zdá, že bramborová omeleta je banální záležitost, tak jak říkal jeden mudrc, je to jednoduchý, ale je těžký se k té jednoduchosti dostat. Hlavně ty obraty, tam to klouže. Nicméně takovouhle omeletu si velice dobře připravíte kdekoliv, doma, na chalupě a opravdu vám může příjemně posloužit, ať už jako snídaně na vidličku, jako příloha k obědu, jako příloha ke grilování, anebo lehká večeře. Tak ahoj a zase příště.